Vítoň. Honziku, vstávej! Vstávej, kamarádi! Ty blázne, starej! Za Honto! A den si pište! Ahoj! Dobře! Koukám, že se sešlávám! Ahoj, mládenci! Ahoj, stavangele! Arr! Rádi bych jsme vám letos už naposledy popřáli šťastný nový rok. Co povídal? Jeho bolí krok. Tak a zdravíčko. Další pár let. Montizání! Montizání! Já jsem asi posral.